Čau to lidi, zdraví vás Kiki u mého dalšího videa z Shakes a Fidget. Tak, jak se koukám, tak jsem si dával hlídku, která mi tak trošku byla jako hovno, jo. Tak jo, tak jdeme na nějaký ten úkolíček. Ano. Nevím, jestli jsem to v minulém videu říkal. Ne, sorry, jsem si špatně to. Inteligence 60, odpor, k tomu by se mi hodil, na 30 si dám. Doktora Abavovou si musíme protočit, pojď, huby. Kámen. Furt kámen, tyjo. Dívejte, a kolik už mám kamenů? 13, dřeva 47 a ještě na levelu 25 si ji budu moci až postavit, takže jo, takže koupit. Ano. Dudlíček mi padl, dudlíček. Jo, takže, hele, lektovar nesmrtelnosti, délka ve dnech 15 hub. Tak to ne, jako 15 hub k tomu nedám, když mám jenom 4. Já potřebuji, aby mi padly houby. Prodat? Určitě chci prodat. Přeskočit. Jo. Nalezeno jedna houba. Hlavně 14 levelů. No já bych dneska chtěl asi dosáhnout aspoň 16. Aha, takže budeme brát asi nejvíc z těch, asi má level 8. Tak, koukneme se na to. Já žádným, počkejte, what? Tohle je vždycky kovno, já si všechno vlastně můžu vždycky koupit, dívejte, já na všechno vždycky ostatní mám. Ty vole, ale vždycky tady to musí stát nejvíc. I když důl na drahokami stojí 150. No. Počkejte, akademie. Tví hrdinové mohou nabít další zkušenosti v akademii, čím je úroveň akademie vyšší, tím rychleji hrdina získává zkušenost. To by šlo. Pokladnice rozšiřuje místo v batohu a závislosti na úrovni pokladnice. Kasárny. V kasárnách může vycvičit vojáky, maximální počet vojáků určuje úroveň vylepšení budovy 3. Dělnická ubikace zrychluje postavení a produkci rohokomů, to bych si udělal, Držomirubecká chýše, to bych si pak taky udělal. Jako, nemám ještě level 25, já pak začnu jakoby, počkejte, tak uděláme tady to. Hele, takže aby měl co nejméně obratnosti a aby měl co nejméně výdrž, než aby měl, tak to je tady ten, jdu na něj, jsem zvědavej. Získaný vyhlas 99, získanou pozici 5540, a na jaký jsem pozici, OK. Děkuji. Na jaké jsem pozici? Jo, 70 722. Tak to jsem docela daleko, takže teďka to asi střihnu a uvidíme se až potom. Tak jo, už jsem zpět. Pro vás to sice byla minutka, ale pro mě bylo nějakých 8 minut. Ne. Jdem si zahrát, jestli dneska vyhrajeme něco. Zadáme sázku, takže ve prostřed. Na tom kraji, zase na tom kraji. Takže to bude tady. Ne! Musíme to dát, musíme vyhrát. Tam, ve prostřed. Pravo. Vlevo. A teďka je to těžký. Bude ve prostřed. Ne, tak bude vpravo, vlevo, vpravo. To znova. Ve prostřed.
Zase prostřed. Na kraji, když bude tady. Jas. Poprvé jsem vyhrál, ty vole. Tak jdeme znova. Tady. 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 To bude ve prostřed. Tady. To je vychcený, to já nehraju. Počkejte. Ne, už nic. Já chci nesmrtelnost. Nové zboží. Inteligence. Výdrž. To by se mi hodilo docela. Výdrž. Yes. Ne. Štěstí, to by se mi také hodilo. Dudlík, ten se mi hodí vždy. Tak a jdem na poslední houbu si roztahčit. Musí nám padat houba. Jaký zasraný dřevo. Tak nic. Nic. Vzít. To je úplně hnusný zvuk, poslouchejte. To je úplně hnusný, fuj. Hele, tady to je, nevím, co to je. Červený sleď vynalezost. Nechci. Přeskočit. To dám hned. Určitě. Tak ne. Tak nic, tak houba dneska asi nebude další nová. Tak. Koukám se na teba. Zadám sásku. Jo. Mohlo by to být teďka ve prostřed. Ne! Tohle moc hezký furt není. Jo, na kraji, prostřed, takže tady. Nebudu to hrát. Ne, prostě ne, je to pičovina. Já se nebudu už hrát. Ne, samozřejmě to budu hrát, jenom jenom nebudu už hrát tam to pičovinu. Jenom protože je to velká pičovina. By zajímalo, ale kdo by mohl být první, jako by hrdin. Ne. Vyhlásit útok na Jinčech. Ja. To bych chtěl. Aha, třeba na tady ten vrcholný profil. Gerakl. Stopade. A já nemám v tom cechu vůbec nic. A proč? Protože tak trošku tam nemůžu do toho dát peníze, já nevím proč. Protože se dívejte. Vložíme všechny peníze, co mám darovat. Neověřenou houbičky a zlaťáky můžeš darovat až po ověření své e-mailové adresy. Když už jsem jí do prdele udělal. Čarovat. Kurva. Bych chtěl darovat všechny houby, ale já nemám žádný. Náklady na zvýšení, pevnost. Ty vole, úroveň rozšíření, úroveň 10. Jo, stále cestujeme, to je jasné. OK, takže já se teďka s vámi rychle zase rozloučím a zatím čau. Takže jo, já bych se asi s vámi chtěl rozloučit, nevím, jak je tady to video dlouhý, ale
příští video určitě se teďka budu muset snažit jako píča a musím nejvíc na expit, aspoň level kolik? Aspoň do levelu 20 nejvíc. Aby mi pak zbývalo jenom 5 levelů udělat a pak super, jo, takže asi to uděláme takhle. Já do příštího dílu neexpím tolik levelů, abych jim měl 20. Jo. A tady to je hezký. Jo, takže asi takhle. Necháme tady to day 21, 20, 12, 8, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, jdeme na to. Voní Glompf. Tak jo, získáno. Takže já v příštím díle asi uděláme to takhle, že já zkusím dolevelit aspoň do levelu 20 a zatím čus. Ne, sorry, teďka se mi tu seklo. Tak zatím čus.